What's up, guys, dnes se podíváme na nejhorší část YouTube a to je moje první video nebo vlog, takže si připravte bělidla. Ahoj lidi, tady Korky. Počkat, ten týpek mi připomíná jednu takovou cancerovinu, jenom je trochu hubenější. Vítejte u mýho úplně prvního videa. A dneska, jak už vidíte samozřejmě v názvu, No nejsme blbí jako ty. to bude unboxing a to už jsem vám do popisku nedal, co to bude. Tak si na to počkejte. Už se bojím, co to bude. Podle mě dostal od táty použitej kondom. Takže tady už mám samozřejmě pytlík a schválně, co to bude, tak se na to kouknem. Vzal jsem si na to schválně můj švýcarský nožík, který jsem dostal k mým desetinám. Moc na 10 let nevypadáš a ani se tak nechováš. A to byly vlastně kulatý narozeniny. To by nikdo neřekl, tleskám. Takže otevřem náš super nožík. Spíš chtěl říct na hovno dildo. Koukejte. Takhle vypadá to. Já ho nechci vidět, ty, jeli to ještě mě sekneš. Jinak má normálně další nůž, otvírák na konzervy a nevím. To jsem ještě nezjistil. A jdem to teda otevřít. Sorry, já to musel střihnout, on se tam dostával hodinu. Takže ještě to jsem to ani nevěděl. A je to spinner. To je zklamání, já myslel, co to bude za MLG item. To ostatní už byly jen nějaké datloviny, takže se nemusíte bát, že jste o něco přišli, jenom kdo by mi chtěl udělat intro, pište do komentů, no já doufám, že jste taky dostali rakovinu a čus kundus.